tento cihlový krajový dům z roku 75 stojí v klidné boční ulici. Je patrový, má zvýšené přízemí a celý je podsklepený. Je to 5+1 s podlahovou plochou 121 metrů čtverečních. V přízemí jsou 3 pokoje a kuchyně. A obývací pokoj spojuje nenosná příčka. Navíc lze odstranit i tato příčka a získat tím pádem více místa. Nabízí se tak tento prostor otevřít a vyrobit dnes tak oblíbené 5+KK. A výsledek? Ten bude stát jistě za to. Další 2 pokoje v přízemí jsou orientovány do dvora. V domě bydlela mladá rodina s maminkou, proto v patře vybudovali z komory ještě jednu malou kuchyni. První patro, to jsou 2 pokoje. Velká terasa a půda. Půda je v jedné úrovni horního patra, lze ji tedy přeměnit na další pokoj se střešními okny. Celková rozloha pozemku je 857 metrů čtverečních. Za domem na dvoře stojí zděná garáž a hospodářská budova s dílnou a chlévem. Pozemek touto zdí nekončí, je ještě o 13 metrů delší. Prostor, jak si to za domem udělat hezké, vám chybět nebude. Celý pozemek a dům je přístupný ze dvou stran po obecní cestě. Více informací najdete na webových stránkách zdeněkčiháček.cz a ještě vám řeknu něco o obci. Městys Olbramovice je vinařská středisková obec, která leží autem 30 minut jižně od Brna. V poslední době zažívá nebývalý rozmach. Pro občany tady toho událo opravdu hodně a ještě se plánuje. Vybudovalo se walkoutové hřiště, kde najdou zábavu nejen ti malí špunti, ale i teenageři nebo dospělí. Místní rybník Rašelák se po vybudování krásné pergoly s veškerým zázemím stal dějištěm nejrůznějších akcí a je doslova místem, kde to žije. Za zmínku stojí akce Lávka, rybářské závody, letní hudební večery, ale lze si ji pronajmout pro soukromé účely nebo narozeniny. Kousek odtud se plánuje vybudování biokoridoru s přírodním koupáním. Plnohodnotná 9letá škola prošla rekonstrukcí a stále se zvelebuje. Hned za školou se plánuje postavit nová multifunkční hala. Nezapomnělo se i na školku. A že je obec vinařská, tak burčák obraní nebo ochutnávka vín je samozřejmost. Dále je v obci zubař, pošta, 3 obchody se smíšeným zbožím. Co bych chtěl vyzvihnout a co nám může závidět nejen na obec, je silniční obchvat. Tranzitní doprava je odkloněna mimo zástavbu. Provoz obcí je tím pádem minimální. Přijďte se podívat a mějte se krásně. Zdeněk Čiháček.